Hezký den, vážení přátelé. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o 37 prověřených slov, které vás přenesou od prostřednosti k mistrovství. Mnoho lidí tuší, že existují magická a tragická slova, které buď váš život posunou žádaným směrem, životu svých snů, životu bez hranic, anebo váš život posunou směrem k propasti, nebo nejlépe k šedému průměru. Ujistěte se tedy, že těchto 37 magických slov ve svém životě užíváte i vy a směřujete tak správným směrem. Položte si tyto otázky. Hledáte odpovědi na složité otázky ve svém životě? Rádi byste zjistili, co je vaším posláním tady na zemi? Usilujete o vyřešení problému a zvládnutí výzev ve svém životě? Chcete se dostat z toho věčného kolotoče honby za příležitostmi? Či se snažíte zjistit, co musíte udělat, abyste získali to, co chcete? Toužíte potom, abyste mohli trvale a dlouhodobě prosperovat? Chcete se těšit z rozkvětajících vztahů? Užívat radosti a plného zdraví? Pokud jste prozatím nezískali jasné a srozumitelné odpovědi na výše uvedené otázky, pak je možná na čase, abyste objevili to, co vám chybí. Smutnou skutečností je, že většina lidí žije svůj život v nevědomí. Nedělají vědomá rozhodnutí o tom, kam by se ve svém životě chtěli dostat, co by chtěli dělat, jak by měl jejich život vypadat. Většina lidí se rozhoduje nevědomě. Staví svá rozhodnutí na základě nedostatečných faktů a domněnek, archetypů chování, které si osvojili v průběhu svého dětství, množství dezinformací a nesmyslů, které získali v průběhu dospívání a které je často jen popletly a znejistily, a nebo svého momentálního citového rozpoložení. To však není nejlepší způsob, jak dělat dlouhodobá, promyšlená a strategická rozhodnutí, které jsou potřeba, pokud se jedná o život bez hranic. Život bez hranic je výsledkem procesu a vzniká krok za krokem. A aby tento proces na svém konci vyústěval v úspěch, ať už se jedná o jakoukoliv oblast života, potřebujete získat znalosti, které stavějí na principech. Přetavit tyto nové znalosti v dovednosti. Vypilovat způsob myšlení a nazírání na různé životní situace na svět kolem vás či lidi, se kterými jste v kontaktu. Změnit pohled a vnímání sama sebe a své vlastní hodnoty. Naučit se poskytovat hodnotu a vytvářet řešení problému, tak jako lidé, kteří životem bez hranic žijí na dennodenní úrovni. Pokud tak učiníte, dokážete vyzvednout celý svůj život na svou momentální úroveň, bez ohledu na životní oblast, ve které si přejete změny uskutečnit. Kde tyto informace a znalosti získat? Jak tyto znalosti přeměnit v dovednosti? Jednoduše, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a dostanete se na stránku, kde vám odhalíme celé tajemství toho, jak tyto znalosti ve svém životě objevit, jak tyto znalosti ve svém životě uplatnit a přeměnit je v dovednosti a jak nakonec poskládat jako kousky skládačky život bez hranic. Mějte se krásně, uvidíme se na druhé straně. Hezký den!